Nově udělovaný znak obce Stýlčice v okrese České Budějovice obsahuje nezaměnitelné symboly jižních Čech, totiž rožumberskou růži a dále lilii, to už jsme dnes jednou měli, tentokrát se ovšem váže k cisterciáckému klášteru ve Vyšším Brodě, který byl rožumberským zbožím a který byl také majitelem této obce. Hovoříme tedy o Stříčicích, které jsou doloženy jako historické sídlo a ode dneška je bude zdobit nový znak a nová vlajka. Prosím starostu obce, pana Bohumíra Weisbaubera, aby převzal úklad.